Dušan Moskaljev je jeden ze zakladatelů fondu Vet Fund, zaměřený na veterinární péči. Dobrý den. Dobrý den. Investice do veterinárních klinik. Proč zrovna do nich? Proč zrovna do nich? Já s kolegou zakladatelem Richardem Švedem jsme se už nějakou delší dobu dívali na možnosti vlastně investování České republiky, představit něco novějšího, alternativnějšího, něco, co pro nás má budoucnost. My oba pocházíme z biznisového prostředí, já konkrétně jsem mám také rozvoj a založení a průběh nemovitostních fondů. A oblast veteriny. Oblast veteriny nás oslovila tím, že jsou to oblasti, kde ještě dneska nikdo nepůsobí. Jsou to oblasti, které se dají dále rozvíjet. Jsou to oblasti, které se dají pro investora dobře spočítat, nadefinovat, predikovat vývoj. A jsou to oblasti, které si otevřeně říkají. Mm-hmm. Jak vůbec ten, řekněme, český trh s tímto druhem potenciálních investic pro vás je? Když půjdeme na čísla, tak asi není překvapením, že Česko patří v Evropě mezi jednu velmocí, co se týče chování domácích mazlíčků, ať už psů nebo koček. Přes čísla v České republice se odhaduje, že se v domácnostech chová něco kolem 2,5 milionu psů a výrazně přes milion koček. A veterinární péče je poskytovaná od oblastí klasických menších veterinárních klinik, kde je to většinou nějaká one-man show nebo dva, tři lékaři, až po právě specializované kliniky, nestydím se říct, menší nemocnice v úrovni krajských měst Prahy, Brna, Ostravy a podobně. A to je ten segment, který my se vlastně snažíme nějakým způsobem vnést i trošku osvětu a investiční potenciál. A dá se říct nebo specifikovat, jako kolik miliard to třeba je, jako kolik se v tom protočí peněz? Je to hodně závislé právě od lokality, kde ten veterinář působí. V České republice podle komory je přibližně nějakých 4 až 4,5 tisíce veterinářů. Nicméně veterinář na volné noze v regionu se může pohybovat třeba obratově ročně do 2 milionů korun. A naopak jeho kolega, který působí v veterinární nemocnici, kde poskytuje opravdu operativní zákroky, tak ten výnos má klidně i dvojnásobný. Mm-hmm. Jo, čili v porovnání třeba s západní Evropou, kde my se blížíme počtem veterinářů na 1000 obyvatel západní Evropě, nicméně počtem těch domácích mazlíčků jsme tu Evropu výrazně překonali. A proto si myslíme, že i ten trend kvalitnějšího starání se o domácího mazlíčka, o lepší péči, o sofistikovanější péči, který na západě už je, a bohužel ještě není u nás, si o to vloženě říká a my si myslíme, že s naším finančním zázemím jsme schopni tuhle službu nabídnout. Když jste ten fond nějakým způsobem stavili, dávali dohromady, předpokládám, že jste ji komunikovali s lidmi jako z oboru, třeba i s veterináři. Jde mi spíš o to, jestli máte nějaký už odezvu nebo máte nějakou odezvu ze stran právě těch veterinářů nebo těch klinik, jak se na toto tváří. Rozumím. Ano. Odpovím ano, protože přiznám se, bez nějaké důkladné analýzy trhu a de facto konkrétních rozhovorů, konkrétních investičních příležitostí, možností bych si netroufl takovýto fond zakládat, protože jedná se o licencovaný subjekt Českou národní bankou, kde sbíráte vlastně kvalifikované investory a musíte jim poskytnout prvotřídní servis. My jsme na trhu posledních 6 až 9 měsících vedli rozhovory se všemi potenciálními klinikami, které bychom rádi v našem fondu postupně spravovali. Těch je nějakých, dejme tomu, 10 až 15. A netajím se tím, že jsme už oslovili i slovenské kolegy. Mm-hmm. Takže ta odezva z jejich strany je jaká? Je velice pozitivní. Když půjdu do detailů, tak uvědomíme si, že v České republice ty veteriny vznikají de facto, tady není žádný řetězec, žádná síť klinik, která by dokázala z toho veterináře sejmout břímě toho klasického provozování malé firmy. To znamená, že pro člověka zvenku to vypadá, že veterinář vystudoval veterinární školu a zabývá se tím, že operuje, že poskytuje veterinární péči. Nicméně, jakmile ta klinika je trochu větší, tak vám do toho vstupuje v mnohem větší a širší míře klasický biznisový řízení. To znamená, vztahy se zaměstnanci, s dodavateli, odběrateli, sedíte v nějaké své nebo pronajmuté nemovitosti, čili starání se o tuhle věc. A jak přes kopírák nám všichni veterináři říkají, že de facto se starají více spíš o ten provoz, a ne o tu svoji vystudovanou
profesi. Na to jsem se právě chtěl zeptat, co to vlastně přinese tomu vašemu potenciálu, kdybyste do něj vstoupili veterináři nebo do té jeho kliniky. Takže je to o tom, že byste mu chtěli nejen jako samozřejmě zainvestovat, ale zároveň jako řekněme pomoci od těch právě od těchhle praktických věcech, respektive aby on se věnoval té práci. Přesně tak. Do tohohle míříme, protože s naším zázemím jsme schopni okamžitě odejmout břímě toho z každodenního provozu. Jsme schopni velice sofistikovaně poskytovat služby v oblasti HR, účetnictví, daní, veškerých doprovodných, řeknu to, administrativních zátěží, které sebou už tak vznikla nějaká větší klinika přináší. A ten lékař se může nejenom věnovat tomu, co vystudoval, co ho baví, ale hlavně se může dál i vzdělávat. Může dál specializovat tu svoji kliniku, která je vlastně aktivem tu chvilku investičního fondu, protože dostává jednak tu kliniku prodá fondu a získává vlastně odměnu za svoji dosavadní práci, když tu kliniku vybudoval, získává prostě prodejem kapitál. A na druhou stranu získává prostor dál se vzdělávat, dál v té klinice fungovat, pokud má zájem, dostane se podle nás k lepšímu třeba i vybavení, protože fond jako finančně silná entita si to může dovolit. Pakliže fond například nakoupí nějaký dražší přístroj, tak ho dokáže poskytnout v rámci celé sítě. Vytěžit a poskytnout to více klientům, více klinikám. Až budu samostatný doktor, tak si ho třeba nemůžu dovolit na jedné klinice. Ale tady tím spojením, tou synergií, kterou jsme nevymysleli my, jak se díváme na západ, jak tam funguje, tak si myslíme, že jsme z toho velice schopni dosáhnout a poskytnout. Na druhé straně tady máme ty potenciální investory, kteří by mohli investovat do toho vašeho fondu. Těm přinášíte co? Nebo jaké plánujete zhodnocení? Co z toho budou mít? Ano, tak samozřejmě investiční fond se zakládá proto, investuje se do něho proto, abyste jednak viděl na svoje peníze, viděl jste, že vám něco vydělají, viděl jste, v čem vám pokud možno vydělají a měl jste jakousi míru predikovatelného rizika a výnosu. Čili my, když vidíme predikce, jak ty kliniky fungují, jaký dosahují výsledků, jaký by mohli dosahovat výsledků, co je potřeba k ním doinvestovat, v jakém horizontu, tak jsme fond nacílili tím způsobem, že roční výnos minimálně 7% vyděláváme klientovi, poté, až se s ním dělíme o nějaký nadvýnos jako zakladatele, protože my míříme do toho, že se nestydíme ukázat ten velký potenciál. Myslíme si, že ten fond dokáže vydělat výrazně přes 7%. Myslíme si, že je to velice moderní a predikovatelná disciplína. Stojí to vždycky na lidech. Je to na ověřitelných historických číslech historického fungování těch klinik. Naší přidanou hodnotou věříme tomu, že dokážeme ty výsledky ještě vylepšit. A myslíme si, že tím pádem investor ví, do čeho investuje. Sám jste zmínil, že Česko je jednou z pejskařských, minimálně pejskařských velmocí, že ten potenciál lidí, kteří by ho investorů, je relativně vysoký. Spíš nám řekněte, co vlastně člověk, který musí splňovat, aby případně mohl. Teď se dostáváme od toho hezkého mediálního tématu veterina, její provoz a fungování už klasicky biznisovým věcem na fondu. Fond má licenci České národní banky jako fond kvalifikovaných investorů, což ze zákona obnáší povinnost minimální investice ve výši 1 000 000 korun. A pokud budu jmenovat partnery, kteří se vlastně podílejí na správě, kontrole a fungování toho fondu, tak se jedná o osvědčená jména na trhu, to znamená, náš fond je licencovaný pod investiční společností Tiller, což je taková butiková investiční společnost právě pro speciálnější aktiva pro řízení fondu. Společnost je dvakrát ročně oceňovaná auditorským znaleckým ústavem Grant Thornton, národní společností. Auditované výsledky ověřuje auditor TPA a klasický příjem investorů do fondu probíhá přes ověřený distribuční kanály, jako je společnost Comsec, jako je náš administrátor fondu, společnost Avant, to znamená jeden z největších správců fondů na trhu. Čili vybrali jsme si i na základě svých zkušeností a znalostí z fungování v jiných biznisech podle nás velice správný mix partnerů, kterým věříme, kteří znají nás, my známe je a to nabízíme dál investorům. Zmínil jste, že už pošilháváte nebo už jste v kontaktu i se slovenskými potenciálními veterinárními klinikami. V podstatě cílíte na ten střední nebo na střední Evropu.
Znamená to, že jako máte v hledáčku i podobné instituce, řekněme, v Polsku, Maďarsku, nebo kam, jak to, nebo ano, v Rakousku, my jsme si, jak to? My jsme si vytýčili tyhle čtyři země. Česky, Slovensko, Polsko, Maďarsko. Vytýčili jsme si je, protože pro nás je to střední Evropa, je to lehce dosažitelná, vzdálenostně, myslíme si i mentálně. A taky je to oblast, kde se ještě ty západní provozovatelé klinik, ty řetězce zastavili. Jo. Na západě působí dvě velké skupiny, IVC a Anikura. Ty názvy nám vlastně nikomu nic neříkají, ale pokud se podíváme do majetkových struktur, tak všechno tohle fouká od výrobců krmiv. Jo. Dneska na trhu víte, že při covidu jeden z velice úspěšných business modelů řetězců jsou právě prodejci krmiv a ty různá pet centra. A když řeknu značka Nestlé a Mars, kteří jsou v pozadí tady těch dvou struktur, tak tomu mluví si myslím za vše. Nicméně z toho západního sektoru dostat se do Čech, na Slovensko, do Polska, tou západní kulturou třeba v tomhle momentě ještě ty řetězce nezvážily, že je to momentálně hodný. Pochopitelně myslím si, že nejenom jazyková bariéra, ale třeba i nějaká finanční gramotnost a právě roztříštěnost toho českého trhu a slovenského. Není tady nějaká výraznější síť, ale to žádná síť, která by dokázala konkurovat nebo předala srovnat, nacenit a mohla třeba být nějakým targetem od zahraničního kupce. To naopak míříme my. Myslím, že jsme schopni vybudovat celoevropský tady v té střední části něco úplně stejně jako na západě. Takže by to vlastně mohla být někdy v budoucnu jakási síť, která by šla napříč tady těmi státy, jako brandová. Přesně tak. Jednak brandová, a jednak my si pořád myslíme, že ten středoevropský veterinář je strašně šikovný. My jsme si dokázali, vidíme, na trhu poradit s plno věcma, na který na západě jakoby ještě nikdo nepotřeboval reagovat. Tam prostě ta kontinuita je, tam samozřejmě jsou jiné finanční možnosti, jiná životní úroveň oproti nám zatím ještě. A není tajemstvím, že do některých větších českých klinik létají i zahraniční klienti. Právě pro ty, asi je to možná kliše, ale pro ty zlatý český ruce. Jo, a my si myslíme, že pokud dokážete těm zlatým českým rukou veterinářským poskytnout i profesní řízení, zázemí a finance, tak si myslíme, že by za chvilku mohl být i pojem, když se řekne veterina v Evropě, tak by se to mohlo sotožnit s tím, že je to Čech, Slovák, po případě Polák, Maďar. Naposled, nebo poslední otázka míří k tomu, jaké vlastně máte jako cíle nebo plány, kolik třeba, řekněme, těch klinik chcete nějakým způsobem koupit, kam se chcete vlastně dostat i v rámci té střední Evropy, nebo klidně i v porovnání s tou západní Evropou. A druhá věc je ještě, jestli tam nějakou roli právě hrajou i ti výrobci těch krmiv, protože samozřejmě ty veterinární kliniky mají nějaké vztahy i s těmito výrobci, navíc ti čeští výrobci jsou relativně velcí, silní. Takže jestli třeba tam i nehrozí nějaké, já nevím, riziko, že by to třeba oni nechtěli, nevím, jak to funguje, ale proto se ptám. Vašou teda se to druhou otázkou. Jasně. Je pravda, na českém trhu vidíme české řetězce, ať už vlastně ne skupinou nevím, pana Chrenka, nebo krásnou expanzující značku Brit, společnosti Wafo. To jsou určitě hráči, kterými budeme chtít mluvit, nebo i mluvíme, protože myslíme si, že to začlenění asi není náhodný, že na západě ty dva velké řetězce jsou z tohohle segmentu, čili i tu synergii, i ty potenciální příležitosti chceme diskutovat. Co se týče první části otázky, máte nějaké číslo, kolik byste těch klinik chtěli mít? Co se týče tohle vyčíslení, těch klinik chceme mít přibližně 10 až 15, co se týče České republiky. Na Slovensku jsme rozjednali 4 až 7 klinik a obratově, nebo jak bych to řekl, finančně z pohledu fondu, z pohledu investora, tak ročně cílíme na proinvestování přibližně nějakých 300 až 400 milionů korun v období prvních 3 let. Čili menší butikový fond dohromady s nějakou miliardou, miliardou a půl investic. Protože ta částka stačí. Jo, stačí na konsolidaci těch hlavních klinik. My opravdu míříme do segmentu těch ambulancí, kde se operuje, kde se přidává opravdu přidaná hodnota. My ten fond i se snažíme zavíst podle kritérií ESG, jo, protože si myslím, že vlastně to bude nutný. Takže fakt taková opravdu, nestydím se říct, možná alternativní štika na poli kvalifikovaných investorů. Mm-hmm.
To byl Dušan Moskaljev z Vetfundu. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji za pozvání.